Krásný den, ženy. Já jsem Michaela Novotná, jsem absolventkou AŽP a chci s vámi pozdílet, co mi AŽP dala. Že jsem chtěla jít do onlineu, je fakt. Vždycky jsem to chtěla zkusit. Už v pubertě jsem se pokoušela o něco, co mělo připomínat blok, ale co vím jistě, tak bez alchymie ženského podnikání s Luckou bych vůbec nezačala podnikat. Vůbec to nerozjela a nedotáhla to do takové podoby, jakou mám teď, protože nyní mi běží online kurz, funguje, ženy nějakým způsobem pracují v tom kurzu a je to skvělý pocit. Ano, začít totiž je to nejdůležitější. Ten první krok udělat je zároveň to nejtěžší, protože je od ničeho k ničemu. A právě alchymie ženského podnikání s Luckou ten první krok výrazně ulehčuje. Je to neuvěřitelný posun, má to neuvěřitelný spád, protože to trvá jenom půl roku a takovýhle kurz nemá v Čechách obdoby. Nenašla jsem ji podobný. Je nabitý informacemi, všechno navazuje a na konci to všechno zapadne do těch správných míst a zaklapne to. Kurz ale vyžaduje čas, je časově náročný, vyžaduje trpělivost a hlavně open mind. Já moc děkuji Luce za tuhle tu zkušenost, moc mě to bavilo celý ten půl rok a bylo to skvělý, byla to skvělá jízda. Takže ještě jednou děkuju.